Dámy a pánové, hezké odpoledne vám všem. Moje jméno je Radim Cajbot, jsem mediskový mluvčí Cinenských ocelářů a dovolte mi, abych vás všechny tady takhle pohromadě, včetně našich nejvýznamnějších klubových představitelů, přivítal na palubě leteckého speciálu Ostravy do Stockholmu k úvodním dvěma zápasům naší skupiny letošního ročníku Champions Hockey, které odehráme na hřišti švédského Djurgårdenu Stockholm a také finské Tapary Tampere. Je nás tady plus minus, a kdybych neřekl náhodou přesné číslo, tak mě nezabijte, něco okolo 160. A já bych vám chtěl strašně poděkovat, že tady všichni s námi jste. Protože o tom, že nás je tady zhruba tolik, o tom víme nejenom my, naši přátelé, naši příbuzní rodiny, ale věřte nebo ne, ví o nás aktuálně už taky ve Švédsku, kde jsme pro vás kupovali vstupenky, taky o nás dokonce ví i na samotném ústředí Champions Hockey ve švýcarském Zugu, kde se hrozně divili, že nás zase jede společně s hráči tolik. A my jsme jim říkali, jo, tohle je náš styl, takhle to děláme a snažíme se to dělat nejlépe, jak jinak. To je tak zaujalo, že dokonce i výkonný ředitel Champions Hockey pan Baumann se rozhodl se svým štábem přijet na naše zápasy do Stockholmu i do Tampere. A aby toho nebylo málo, tak o nás už teď velmi dobře ví ve Finsku a nejenom na tamním zimním stadionu, ale dokonce poprvé v dějinách finské televizi se bude vysílat během přestávky našeho zápasu v Tampere i dokument o finském hokeji. A nešlo by to jenom díky výsledkům našich hráčů v loňském ročníku Champions Hockey, to se povedlo taky zejména díky vám fanouškům a také sponzorům. Protože když se finská televize, která vysílá zápasy Champions Hockey v zemi tisíců jezer, dozvěděla, že opět nás voletí společně s hráči tolik, tak se rozhodli k nám zhruba před týdnem přijet a natočit o nás dokument. A ptali se nás proč. Proč to takhle děláme? Vysvětlovali jsme jim, že snažíme se ukázat celé Evropě, že ten hokej děláme nejlíp, jak umíme. A to nejenom na ledě, ale také i trošku jinak. Vysvětloval jsem jim, že všichni jsme svým způsobem reprezentanty relativně malého města, které leží poblíž polských a slovenských hranic, kde spousta lidí musí tvrdě pracovat. Vysvětlil jsem jim, že ve městě Třinci je jediná sportovní profesionální zábava na tak vysoké úrovni, a to je hokej. A musíme tvrdě pracovat. Jsou na něho právem hrdí. Proto taky naši fanoušci cestují s námi po Evropě a společně nám pomůžou a snaží se zviditelňovat značku Třineckých ocelářů. Za to díky vám všem ještě jednou moc, že spolu pokračuje takhle i v další sezóně Champions Hockey. No a pochopitelně chceme také poděkovat i partnerům, protože v té finské televizi v tom zmíněném dokumentu jsme říkali, že letos s námi necestují jenom fanoušci, ale cestují s námi i také sponzoři, bez kterých by provozovat hokej v Třinci na takové úrovni, na jakou jsme zvyklí, určitě nešlo. Proto také na palubě tohoto letadla nejenom naši hráči, nejenom naši fanoušci, ale také i významní partneři Třineckých ocelářů, pro které je letos vytvořen speciální golfový turnaj, který bude mít tři části. Zjednodušeně řečeno, nejprve si partneři a sponzoři našeho klubu zahrajou golf ve Švédsku, ve Finsku, v Česku, to je vždycky v dopoledních hodinách, a potom se vypraví sledovat hokejové zápasy na evropské scéně. Tímto bych vám chtěl tedy ještě jednou poděkovat, že tady všichni s námi jste. Opravdu bez vás by to nešlo. Partneři, sponzoři, fanoušci, užijte si to, jak nejlépe bude moc. No a našim hráčům pochopitelně přeju o něco málo, ale sloním více štěstí než těch prvních dvou zápasech, aby to všechno dopadlo tak, jak se všichni přejeme. Takže mějte hezký, bezpečný let, užijte si to, jak budete umět, a doufejme, že zpátky se budeme vracet třeba ještě s lepší náladou. Děkuji.